dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft. Asi si všichni pamatujete, jak jsem vlastně to je teď můj poslední short, tak jak jsem si vytvořil vlastní Minecraft server. Ano, byl tam survival, prostě něco takovýhodle. Jo. Potom nějaký baráček tady byl. Třeba jako tenhle. No, každopádně. Abych se vrátil k tématu. Asi si říkáte, co je tady to za server. Mají tady Bed Warsy, 1 versus 1, Survival, nově přibudají Sky Wars, ale o tým já jsem vám to neřekl. Tak já vám řeknu, je tady to server. Už to možná vidíte, ale tenhle server se jmenuje Minecraft, prostě Minecraft. IP na něj budete mít v popisku. A možná se i ptáte, koho je tenhle server, tak já vám to hned řeknu. Jo, dámy a pánové, tenhle server vlastním já. Proto tady mám OP a tak. A vlastně tohle je jenom představení teď tohohle serveru. Bohužel tady nemám spolu další hráče, ale tady když dám lomeno 1 vs 1 join. Jo, arena, no to je jedno. PvP 1 se jmenuje arena. To můžete vidět tady. Ale vlastně já vám jenom chci ukázat, co je to tady za minihry. Takže máme tu 1 versus 1 arena, ta se přestavuje, ale furt v ní můžete útočit. A vypadá takhle. Tady potom postavíme nějaké věci, kde hráči můžou líst a tak. Ale teď se podíváme na Bed Wars. A ty jsou tamhle někde nahoře. Jo, tady. Neptejte se, co je tohle za svět. Bed Wars si taky procházejí menší renovací. A taky furt na nich můžete hrát, i když tohle procházejí. Tahle vypadá ostrov, jak by měl vypadat. Tady je vesničan, vy ho nevidíte. A tady jsou generátory. To se všechno spustí až po začátku hry. A ten ostrov je ten základní, ten není přestavěný. A teď se jdem podívat na Skywars. Skywars. Tak. A tohle jsou Skywars. Jo, buildři to teď rozestavěli, takže to úplně nečekejte na to, že to bude nějaký nový. Ale jo. Ještě budete mít odkaz dole na Discord, kde se určitě tady připojíte, tam oznamujeme, kdy je server zaplay, co tam budou nový za věci a tak dále a tak dále. A co bych vám ještě tak ukázat? Jo, tohle má být prý v tajnosti. Tady máme nějaký vesničany. Tak, dobrý. Tenhle se jmenuje Super ceny. Myslím, že je hodně výhodný. Hlavně od té nový 1.23. A tohle taky docela, no nevím, jestli tohle je výhodný, ale no.
A tady máme Trasisrium. Za 1 iron, 1 postel, to je dobrý, to děláme hlavně proto, aby se tady hráči mohli vyspat. Ale víte co, já to odeberu. Tak teď tady máme jenom za 20 diamantů, pardon, za 20 diamantů Totem of Undyne, jak se tomu říká? Totem of Undyne, prostě je to Totem of Ein, prostě je to Totem of Iodine. Nevím, jak se to vyslovuje, kašlu na to. Tohle je Totem of Iodine. Ani druhý pokus. No. Každopádně... Jo, tohle je první oficiální odhalení mýho nového serveru. A je zrovna nábor builderů a adminů. Takže... já doufám, že se připojíte. Jo, já doufám, že já doufám, že se připojíte a spadnu dolů. Ej. Takže já teda doufám, že se připojíte. Všetci linky máte teda dole v popisku a já to zase budu muset opravovat, super. Ale tak já si myslím, že všechno. Tak ahoj!